Okej. Oh, oh. Okay. Okay. ti za tak si děkuji za 14 měsíců a všem ostatním děkuji, že jste přišli. Kouknou na můj nový sestřich, kurva, já se to nedal na Instagramu, Šani. Kurva, na tom Instagramu... Už. Já už skončil. Já, já už prosím. Jak Luka... Vypadám dobře, vypadám dobře, nechte toho. Kde vlasy? Šel jsem pod sekačku. Šel jsem pod sekačku, ale... Jak vlastně ruční? Jsem za to dal pět stovek, vy bastardi! OK, v pohodě, SSTR. SS celkom brech, tohle ti připadá jako brech, jo. Tak to ani náhodou. Tak to ani náhodou. Okej okay, lidičky. Brech ani jdou, tak to je drahý, já byl za 300 a taky v Praze. Ale já jsem, já jsem v Třebíči. Já jsem v malém městě na Vysočidě. Možná, možná bych chtěl bych chtěl říct, tak by přestal tam kupovat nějaký kompletní plán ty vole s panákem whisky a mytím, protože možná, možná to je důvod, proč je to tam tak drahý, no. Já tam mám vždycky mytím, vodní masáž, ty vole, panáček a já vždycky řeknu ne, protože jako to, to, to vždycky přišlo takový divný, jakože proč by si pil panáka nebo vodu u toho, když tě stříhají, když se vlastně ani nemůžeš hnout, ty jo. Dobrý účast, já jdu k ve čtvrtek. Tyhle, zrovna vedle mě tam byl Zumer, který, který, to měl tak, jak bych si to představoval já, nebo aspoň bych to chtěl vyzkoušet. Prostě takhle žaludkat a prostě vyholený do stracena. A slušel mu to normálně, že jo. Normálně mu to slušel, ale tak to jo, to je, pak jo, to je luxus. Jo, jen já ten panák nedávám vůbec. Tak už ani online v debatě v nějaký dezel kde se chtěl zasmát, jo, já to tady mám. Já to tady mám. Video, hele, na to se koukneme všechno, máme tady nějaký linčíky. Uh, uvidíme, jestli nám to vydrží na tu hodinu a půl, když tak zase. Uh, unban formuláře a pak samozřejmě ve 20.00 budeme pokračovat v Palworldu. Uvidíme, jak moc se to bude chytat, když uh, bude online Vojta a Flygun. Ale mě to mě to bavilo, takže si to chci zahrát znova. Takže tak. Zdar Pavle, co to máš za hlavě? Dnes, na hlavě dneska ti to sluší. Mám, mám vlasy na hlavě, děkuji za optání. Já když přijdu s má vlasama a řeknu něco, my s tím udělejte. Jo, já taky, já taky, já řeknu něco moderního. A... a zle! Vypadává softbox, Ty asi si budu muset koupit novej. Nebo novou žárovku, nevím. Takže ten kontakt tam nějak... Podchází, nebo co. <kly> no dobře. Jdeme teda se kognout. Co je softbox? Já ti to ukážu, kamaráde, to je. Jo, to je tohle. To je přesně tohle. Taková ta lampa, akorát máš přes to prostě látku, aby to tak nebylo. No. Tak. Já nevím, jestli je to ideální na osvětlení green screenu. Možná to je ideální a osvětlení ksichtu, ale tak já nemusím jiného s Počkej, počkej, možná. Asi bude fungovat líp, když to budu mít osvě... když to bu... nemám přes to, o oh, můj bože, já jsem objevil Ameriku normálně. Normálně jsem objevil oh, Ameriku. Asi se ti tam zabydlal, když to už se jednou stalo. Jo, šampionek. Válí na zemi. Je to vůbec on? A to je nějaký starý. Ok, dáme si šampionka. Partiánek pro gamery. Mm, mm, Potřebuji mm. si stříknout. Mm. A to už mi možná prošlo, ty vole, ten rybí tuk. Nebo co to je? Když hm. si ti to plátnu leskne obličej, jak je ostře nasvícený. Co? Jak jako, o, za mnou. Jak to může, že ovlivní obličej. Nechápu, to je jedno. Už nemáš ten podkrovní byt s tou zelenou zdí? Mám, mám. Akorát teď tam máme ložnici. Já jsem se přestěval do sklepa, aby mě nikdo neslyšel a nikdo mě tady nenašel a já nikoho nerušil. A mohl stát u toho. Když jsem v tom podkrovním studiu úplně nemohl, no, tam byly tam byly šikminy a tak, já jsem se tam nemohl vůbec hejbat. Dobrý. <těk> máme tady, máme tady zajímavé videjko. Na i dnesu. Firma staví luxusní podzemní kryty, přežít se v nich dá i několik let. To není první video, co od nich vidím ale zájem o ty podzemní kryty fakt jako stoupá, protože lidi se čím dál víc bojí, že přijde jaderná válka. Ono to není až tak jako nerealistický, no. Putin s tím vyhrožoval každý den pomalu. Jakmile se vystřelí jedna, tak nikdy nevíš, kdy, kdy to v tom skončí. Chcete bránit a jak dlouho v tom chcete vydržet. Potom, co si řekneme tyto základní údaje, Zhodnotíme vaše možnosti, co se týče buď to stavby pod domem, vedle domu i s ohledem na doběhou vzdálenost z domu. A i tak, aby se to zakomponovalo do celé zahrady, tak aby ten kryt nebyl vůbec vidět. Jo, nejlepší kryt je takový, který nevidíte, že tam je. Nesmí být vidět žádný vstup, žádný výdechy, nic. Velikostně jsme schopni vyrábět kryty od 16 m čtverečných, ve kterém se teď nacházíme, což je za nás úplně ta nejmenší velikost, aby to dávalo trošičku smysl. Až po vícemodulové kryty. A proč ten kryt vypadá líp než na průměrný český byt? si nechám postavit kryt a pak v něm budu žít prostě. Kde de facto se to skládá z modulů a není problém <coughs> složit klidně i 500 metrů čtverečních. Zákazník si může myslet, 500 metrů čtverečních, To Je otázka peněz, možnosti jsou velký, není problém mít obložení, vy, vymalovaný jako doma. Tady ten kryt je udělaný lepší technologií, tak jako to máte doma situace i celkově nejenom z Ukrajiny se vyvíjí, takže čím dál víc lidí přemýšlí o tom, aby se ochránili a počítali s horšíma dobama. Jak jsem říkal, je to i ohledně ty přestavby těch sklepů. Jo, lidi přemýšlejí a chtěli by si zabezpečit, když nemají třeba nakryt, nemají tu možnost si ho postavit, tak mají sklep, tak ho chtějí mít připravený. Co se týče zabezpečit tokenice, filtroventilaci si tam dát, technologie, vodu, zásoby, jo, aby opravdu věděli, že těch 7 dní, 14 dní můžou přežít. My děláme kryty s minimální dobou přežití 14 dní až 3 neděle, samozřejmě není problém přežití v řádu měsíců, v extrémních případech i let. Když se Aha. bude připravovat na ty nejhorší scénáře, tak musí být schopný přežít v absolutně uzavřeném stavu. Ale to není moc častý. většinou máme vždycky kryty se sáním zvenčí, takže, takže je nezbytná filtroventilace, generátorovna, úprava vody a všechny tady ty samozřejmě odpady, aby to jo, a všechny tady ty důležitý, důležitý věci, záleží jak dlouho tam ten člověk chce být. Raději umřu než, než hned, než pomalu v nějakém krytu bez oken. No tak tady jde o to, že když vybouchne ta atomovka, tak potřebuješ po pár dnů na to, aby ta radiace nějakým způsobem slehnula, že jo. A jsme do takový míry, aby si mohl alespoň jako výjít ven. Takže na to jsou ty kryty. Není tak jako, že bys tam prostě byl jak ve Vaultu. Píše pár let, mm, nevím no. Já, já, myslím, že jsem viděl to video od Jirky a že je zkus ve po třech dnech ven, no. A to by mě zajímalo. Počkej, zkusíme se zeptat chat GPT, mě se googlit, to nechce Google, je to trošičku složitější dotaz. Po kolika Nech bych mohl ze sklepa ven po té, co u mého města padne Odcházím. jaderná bomba. A jo, nemáš plánu hrát Remaster 2? To vás dva ty možná tak před trojkou. Když ti Jaden výbuch, je v následku zaj jsem a faktora ještě dělal. Ale mě tohle nezajímá prostě mě odpověz do prdele. On se vždycky tak bojí, že něco řekne špatně a pak stejně řekne úplnou píčovinu. Nejintenzivnější radioaktivní spad obvykle klesne během prvních 24 až 48 hodin. Vidíte to. Vidíte to. Odborníci v oblasti jaderného přežití často doporučí zůstat ve vysoce chráněném úkrytu nejméně 48 hodin. Takže už po těch 48 hodinách se ta situace mění. Takže od toho to tam je, ne, že tam budeš muset být tři roky, jo? Zase si nemyslete, že to bude nějaký fallout. Ledaže, by těch bomb mezi tím padlo třeba jako 500, no. Jakože ano, nepřežije to jadernou apokalypsu celosvětovou, jadernou zimu a takový, ale přežije to prostě jednu bombu. Tak podle toho má ty zásoby a je to na to spočítaný. Většinou to řeší rodiny a jsou to kryty. Okolo 50 metrů čtvereční. Když se budeme mluvit o tom menším krytu, pro čtyřčlenou rodinu, přežití okolo 14. Čtr... A ty lidi v tom Černobylu do dneška v krytu... Ale tak jako Černobyl, tam se vyloženě rozstavilo jádro, nebo tam prostě... Tam je jako to jádro... Tam bylo, se dlouhodobě prostě rozkládalo ja, jádro. To není tak, že tam něco vybouchlo. To je že že to tam unikalo prostě z té elektrárny celou dobu. Tam uniklo ty radiace podle mě mnohem víc, než, než výbuch nebo bomba. Když jsme si děkuji za ten měsíc, spět. zpět. A jo, ty mě hubneš. Jak to děláš? Hubnu? Aha, určitě. Možná ti, že jsem se ostříhal, no. 15 dnů až tři neděl, tak tam budeme začínat okolo 2,5 a půl milionu. Okej. Okay. Teď to, to jádro bouchlo, to je... okej, okay, okej, okay. ale prostě... Moje můj pointa je to, že je rozdíl mezi bombou a elektrárnou, no. Jenom bylo byla mnohonásobně větší radiace, jo. A taky neříkám to, že když vyboukne bomba, tak za, 20, za, za, 48 hodin už je tam nulová radiace. Samozřejmě, že tam furt nějaká je, ale prostě slehne ten prach, jo. A už toho není tolik ve vzduchu. Jako pořád tam nějaká je, ale pořád, ale už prostě je to třeba na to, aby si ho tam tak mohlo prostě vypadnout. Tak u bomby unikne radiace jedno a v bylo by bez sarkofágu unikala doteď. No. U toho Jirka vysvětlili, co to tam říkáš, všechno, my jsme se na to dívali právě, že. OK. Jdeme se kouknout na Rakušaná. Hiroši mě normálně žijí lidi. Aha, to je, ta je dobrá pointa, to je dobrá pointa. pointa. Přesně. má na Nagasaki tam padly bomby a lidi už tam normálně žijou. Akorát teda až ty, co jsou potomci Nevím, potomci, ale vlastně co tam byli u uh, toho výbuchu, no. Teda jestli se nějací dožili dneška. U či by to šlo na Dukovany, tak by to bylo dva v jednom. No, mě to celkem zajímá, protože my ty tu jadernou elektrárnu máme docela blízko, no. Já pr právě to, toho se trošičku bojím, že kdyby Rusáci nějakým způsobem si vybírali cíle v Česku, tak by podle mě targetovali jaderné elektrárny. V dnešní době už radiacený problém, ty terky jsou celku čisté, radiacený taková, spíš to udělá obrovský výbuch a ten je problém. OK, v dnešní době se používají, používají vodíkové bomby na principu termonukleární fůze, což je něco jiného než stará bomby, co fungují na principu jaderného štěpení. Takže co, co tím říct, Kubíčku, že z toho není tolik radiace? Já bydlím 5 km hodí, tak si destěžuj. být hodně dlouho a taky záleží, jestli bys tam byl sám nebo s někým a taky 500 bomb by země nepřežila na tatož No tak... No... Jak říkám, no, 500 bomb jaderná zima, prostě. Prakticky žádná radiace z vodíkový. jo? Mhm. Uh -huh. No tak zase těžko říct, co mají rusáci uloženýho. Dobrý, jdeme dál. Jdeme dál. To jsou zase, to jsou zase strašně odborný témata. Já tady nechci, abych tady říkal sračky, protože... ...nikdo nevíme, kdo je na to odborník tady. Jdeme se kouknout na Rakušana. Viděli jste tu reklamu, jak tam byl v té šatně, říkal, OK, hoši, takhle ne, ty vole, hrajeme u Já teďka budu frajer a budu jezdit do regionu, kde mě nesnášejí a budu se tam s nima bavit bez cenzury. Budu tam s nima debatovat. Tak zajel do Karvine. Tohle je výsledek. Takhle se jsou to tady vaši lidi z Karviní, kteří se přišli zeptat. A já jsem fakt neslyšel ani tu otázku. On přijde, on jde prostě do Karviní, do hospody. To je, jako co toho čekal. Já jsem neslyšel ani tu otázku. Já se omlouvám, já k vám budu asi blíž, protože ostatní zlyšete Domácího vězení. Zákon domácího vězení? Aha. Tady neexistuje nic jako domácí vězení. Tak to je dotaz na začátek, tak možná trošku o odpověď která Já nehodlám podávat porávat, myslím. Existuje vokurko. Děkuju strnku, děkuju moc, já jsem se normálně zeptal. Ale... Přijde mi, že se to ale moc nepoužívá, čověče. Že vždycky, když vidím nějaký trest, tak je tam buď to podmínka, nebo, nebo prostě na tvrdo. menší a hlavně ta energie, co zažene termonukleární fúzi, použije všechen uran z té štěpné reakce. Mm -hmm, dobře, Kubíčku. Jak si to točej všichni. 58. V 68. roce nás napadla vojska Sovětského svazu, to znamená včetně Ukrajinců. Jak je možné, jak je možné, že to explicitně dnes... Ty čo, to je logika. Jak je možné, že dnes účelově tvrdíte, že to byla ruská vojska? To je lež, vylžujte, nezvolte se na ty. Dovolte, já to položím protože ten jako ten rozkaz, jakože vojska varšavský smlouvy to byly stále pod, aj Poláci, ne? Bo... Postosovětský... se se to jmenuje varšavská smlouva, takže... No, byly to i Poláci, jako jde o to, že prostě ten rozkaz šel z Kremlu. To je, to je uprava uh, to, co jste tvrdil. To se, jako koho to říkáte pořád do kolečka, abyste vyvolávali tu růst A ten dotaz můj zní, uh, který s tím nesouvisí, ale v podstatě ano. Nespětujete dneska trošku svědomí, potom... Počkejte, přátelé, já bych to jenom, jenom potom, potom, masakru na té filozofické fakultě, ať už to bylo jakkoliv, teďka nehodlá pitvat zákrok nebo nezákrok, uh, policie České republiky, tam nesměřuje můj dotaz. Všeobecně se tvrdí, jak hrubé společnost a jak narůstá agresivita. Nespělujete vy svědomí, svoje vlastní svědomí, po tom, co jste umístil ten ostudný pakát žijícího člověka. A je. Putin v pytli. Už zase. Žijícího člověka v pytli na mrtvoli. A co jste tímto v veřejnosti sdělit? Na mě, na mě, jako na to? Karvina to je. já být Rakušan, potažím ministerstvo vnitra, na, je, na, na jehož budově je to bylo umístěno, si přeji smrt tohoto žijícího člověka. A přivítal bych, kdyby už nebyl mezi živými, tak on to musel přijde... Jakoby... No, těžko říct, jako v této tý, tý, době už asi by smrt Putina toho mu moc nepomohla, ale předtím, než ta válka začala, tak si myslím, že ta smrt Putina by hodně věcí vyřešila. No. V České republice. Proválečné štváče a vlastní zrácek. <laughs> Ho tam přišli jenom vyhejtit prostě. Zeptal bych se pána, jestli by přál smrt Hitlerovi, asi jo no. Je to zase trošičku jako hyperbola, ale jo no. Což je mimochodem maximum, co zatím, kdy důchodci tady v České republice měli. Kindr secret telefon Ropušan. Ok. To je asi reference na to, že má prostě ten zašifrovaný telefon a říkal, že, ho prostě, že si s ním hrají jeho děti. Že ho vůbec nepotřebuje. Že Kindr je... V... Právě proto, abychom měli pro místní rozvoj, plánuje... Uh... A ten Rakušanům PPV, tohle, by, to, tohle byla chyba, proč jsem to dělal? On to, pro, on to pro, ještě teď probíhá. A policie na to uměla reagovat. Takže ano, na tomhle se každopádně Koliká pracuje, ty už má to To trend, tohle přibývá velmi výrazně a my jsme na to už zareagovali. Druhá věc, kterou jste se ptal, já nevidím samozřejmě a to určitě pochopíte, kdybych já jako chápu diskutovat s běžnými lidma, rozumím, ale dělat to živě autochlastat chlastat pivo. Ten prostředníček jde. Ten tomu tady já. Obecně řečeno, Ivo Vondráka já osobně považuji za člověka, který ten hejtmanský post zastával úspěšně, ten kraj byl schopen někam posunout a byl schopen mnohé věci velmi efektivně řešit. Byl schopen být i odvážný, byl schopen... Dugé, čau čau, ahoj. No tak to jsem zvědavej, ty vole. Tohle vypadá jako recept na katastrofu, ale tak uvidíme, jestli to nějakým způsobem pomůže. Já si myslím, že ty lidi, co tam jsou, tak prostě nepřesvědčí, že když už si vytvořili proti němu pivku, tak mu prostě nebudou věřit cokoliv, co jim řekne jo, cokoliv, co řekne, cokoliv, co by mohlo připadat jako dobrý argument a ta, tak řeknou, že kecá, a nebo si to prostě nějakým způsobem zvyklaj. Ještě to si dá, aby psychologicky přibližil publiku, jako jo, no, to pivo může vypadat, jakože jo, se jedí z vás, prostě zaklastáme, kámo. Ale moment, co se ožere, tak mhm, nuget a já nic, pft., Jo, Míška dala rýsa, já se omlouvám. Pane bože, to je manželka. Děkuju. Děkuju, Míško, děkuju, děkuju. A, a, a. nebudete tomu věřit, ale slovenská ministrně kultury <laughs> udělalo další průser. Šimkovičová napsala zase na Facebook za ministerstvo kultury. Tady na příspěvek. Evropské hlavné město kultury 2024 má naštěvníkom rozhodně čeho ponuknout. Ministerka kultury se Martina Šimkoviča dnes na pozvání rakuskej ministerky Werner Kogler navštívila Evropské hlavné město kultury. Akorát trošičku problém je v tom, že to je že to je chlap. Je to muž. Werner Kogler je muž. Tady tenhle ten muž. <laughs> takže příde... <laughs> takže ne, <laughs> oni to potom edituli. A pak pro jistotu smazalo všechny příspěvky od nástupu Šimkovičové do funkce. <laughs> prostě to, prostě to smazali celý radši. Uh... To je taková ostuda, ty vole, to je fakt normálně. Šimkovičová podporuje trans lidi, jo, jo, určitě, no. Určitě. A už je tak zmagořela z toho se hádat s LGBTQIA plus komunitou, že už prostě, že už prostě neví, kdo je kdo. Se koukne a řekne si, hm. Já tady ten gender vlastně nedokážu rozpoznat. Tak hlavně, že je pěkná, ty vole, jako je hodně zachovala, no, to musím uznat. Vole. Věřili byste, že ji je přes 50? To je insane. 52 let, prostě. Aha. Prej zachovala, no zachovala. Jak, bys, jak jinak bys to definoval? Jsi stará, ale ten vě, v zub věku se na ní nepodepsal. Za, to, co i měla v hlavě, to nevím, jestli se zachovalo, no, taky mohla být blbá od narození. Proč té Itálii tak rádi hajlují? Eee, protože tam mají pravicovou vládu víceméně a není tam taková... Není tam takový odsuzování, to netuším. Netuším, já jsem viděl jenom jedno video, kde tam hajlovali, protože Hitler měl narozeniny, nebo já nevím, co to bylo přesně. Myslím, že to nebylo na oslave, oslavu na, hit, narozenin Hitlera, netuším. Sandra na to má video, já se na to trošičku bojím kouknout. V Rakousku nicméně byl i Babiš. Pár dní po tom, co vodík řekl, že to jsou Magoři, tak tam měl na návštěvu. Dostal se dokonce k Arnoldovi Schwarzeneggerovi. Mně se s ní vyfotil Arnold úplně ducha přítomný. Potom tam asi někde snajpnul pro fotku. E, takže se s ním vyfotil. Ty vole, já se překlik. To myslím bylo na Mussoliniho, aha. Je to safe video. Počkej. A koho myslíš teda? Sandra... Sandra Hajlování. To mě celkem zajímá. Sandra v žáru mot noci. To asi není ono, co? Musíte mi říct, kdo. děpis jinak. Já jsem si říkal, že to bude ono. Děpis inak. Aliánsko má stále problém s fašismem, současná situace a historie. Mm -hmm. Tak možná, jestli bude čas, možná, možná bokem. No, to je přesně to video. Tohle je nedávný video a prostě ho. Jav lidí, kteří stojí všichni v černým a prostě tam hajlovali. A nevím, co přesně u toho říkali, no. Nevím, co přesně u toho říkali, ale je to docela úspěšné, to dneska projde. Čau, dítě chaosu, ahoj. Ne, neumřel jsem, škoda to že stále existují v jistém progresu a ne, netuším, jestli to dodělám, jestli vůbec, bohužel, mám jiné priority. V pohodě, v pohodě. Ale až, si, až mě to bude trápit, že to není dost brzo, tak třeba... Tak třeba tu prioritu zkusím nějak to přehodnotit pro tebe. Není to hajlování, ale římský pozdrav, je to trochu rozdíl, není to to samé. OK. A když tak nám to v tom videu vysvětlí. No, by se samozřejmě pochlubil, Arno, skvělý člověk, úžasný životní příběh. Hashtag I'll be back. To je dost ever moment, no. Protože za rok a půl jsou volby do parlamentu. Ano, má teďka 35% všech voličů podle průzkumu. No, a tak třeba to spraví korespondenční volba. Určitě nás zachrání voliči ze zahraničí. Nebude jim jedno, co se tu děje. Tak, Markéta Řeháková, vlastně taková ta, co se proslavila tím, jak měla velkou radost a byla mluvčí prezidenta, lidi od té doby hejtili a pak skončila jako mluvčí prezidenta, tak má nové angažma, Působí na pozici podatky vládního zmocnice pro rekonstrukci Ukrajiny Tomáše Kopečného při ministerstvu zahraničí. Takže teďka pracuje pro stát. Pořád. Um. Tak, když už jsou ty pravice, tak v Německu mají taky problém. Alternativa pro Německo, což je pravicová strana docela hodně, uh, tak je druhá nejpopulárnější strana. Tady máte AFD rovná se Hovínko a teďka proti ní protestují. V Někově se sešlo 80 tisíc lidí. Vaší zvůst i Skyne Jako je docela vtipný, je docela vtiprý, že ani ne 100 let po, po tom, co tam měli Hitlera a řeší zase ten stejný problém. stejný to asi nejako podobný, dobře, podobný. To je AFD Alternativ für Deutschland. Genau. Ich denke, was Keine Faschisten. Hm. Jak můžeš říct stejný, no tak on byl incident, že se přišlo na to, že se setkali s dalšíma krajně pravicovými stranama a řešili, jak deportovat miliony migrantů. Jako ano, není to způsob, jak se zbavit, ne, není prostě to probírání způsob, jak se zbavit milionu židů a tak, ale jako je to prostě takový, je to takový dejavý trochu, no, jak jsem říkal ve vole. Na tom špatnýho, když tam jsou nelegálně. To já nevím. no. Neřeší stejný problém, mají spíš opačný problém, a to ultralavice, která pak přirozeně protestuje proti pravici. AFD je produktem ultralavicovosti německá. Myslím, že někdy se AFD daří, když tam nezvládne migraci. To já nevím. Já se to tolik neřeším. Já vím, že se občas najde prostě nějaká zpráva, že e, někde nějaký muslim znásilnil někoho na koupališti a tak, ale e, z toho si prostě nevyvodíš, jak, jak, to tam jako je obecně. Ano, bezpečnostní situace se asi musela zhoršit, bo muselo tam objevit takových víc extrémních případů, ale jestli se to statisticky zlepšilo vodost, to já nevím, no. Ale asi, asi jo, asi chápu, ale zase... No. Němejší Němci už nakoupali, ještě asi už moc nechodí. Radši v než moderní komuše, který chtějí všechno zlikli, zlikvidovat. Na kriminalitu migrantů myslím je nějaká statistika. To bych asi rád viděl, no. Jaká je tam, jak, jak se zvedla statistika zločinu. Statistiky zločinu jsou tam každý rok nižší. No to, No to prostě se to šíří strašně jako virálně, když zjistí, že tam přišel někdo z nějaký země, který nebyl zvaný, ty jo, že ho tam přivítali a pak prostě si dovoluje tam šahat na naše německé prostě dcery a podobně, ale jestli reálně jako je to uh, takhle problém víc, to to nevím, že jo. Ale tak kouknu se. Německo, vývoj uh, kriminality, Kriminalita v Německu, analýza. Hm, to je to, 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 2017, no. Ráda, že... Jako vidíme tady nárůst. Nevím, kdy přišla ta migrace, ale do doho roku 2017 tak byl nárůst. A, ale nedíval bych se tomu, kdyby jako v jednom bodě to zase začalo klesat. Protože prostě... Ti lidi se potom můžou aklimatizovat, že jo, přizpůsobit. Kud nadáváš na komouše a teď tu haníš AFD? Jsem byla neřekl, že ha, jako haním, no. Ale vyloženě oni protestujou, nazývají je fašistama a tak, tak asi jako, asi jako je vnímají jako něco podobného s Hitlerem. Tak je problém, že AFD chce deportovat imigranty legální. Hm, to já nevím, kolik je tam legální nebo ne. Jdeme dál, jdeme dál. <kým> Tak. Máme zásadní vývoj v Americe. 2016. Eh, imigranti byli 15% podezřelých, zatímco reprezentovali 2% populace. OK, to samozřejmě znamená nárůst, že jo, přirozeně. Ale furt nevím, jak se to projevilo na celkové kriminalitě. No. V Americe se pomalu čím dál víc řeší republikánské primárky, a všichni ti kandidáti z nich odpadli až na Rona DeSantis a Nikki Haleyovou, protože ti vypadali nejnadějněji jako konkurence pro Trumpa. Nyní Ron DeSantis, který se původně vnímal jako největší naděje proti Trumpovi, tak odstoupil také a jako každý kandidát, který se na to vybodnul, tak podpořil Trumpa. Ne, jako jestli to je, že chtěl podpořit nejsilnějšího kandidáta, aby republikáni vyhráli, nebo prostě je to dobrý si přihrát, přihrát polívčičku na tím, co je nejpopulárnější, aby aspoň z toho vyvodil nějaký body popularity, ale <těk> výsledek je to, že Nikki Haleyová teďka bude mít více bodů z té opozice. Otázka je, jestli to bude na Trumpa stačit, no. Desantis je mladší Trump, ten je dost méně charizmatický. Jako Desantis, tomu se ta kampaň vůbec nepovedla, no. <laughs> Stačí si vzpomenout na to, jak dělal ten stream u Elona Muska a celý se to dojebalo. <laughs> Kde to oznamoval. Trump ale přes leto musí sedět osobně u Soudu a nemá moc času na tour. Tak on tur nepotřebuje, oni ho už jako znají, no. more... Já, já si myslím, že vě, jako Trump musí mít větší strach z Haleyové než z Bidena. Takže Haleyová má o dost větší potenciál než Biden. Republikáni určitě budou volit ženu Clueless. No, nějaký faktor tom bude, ale Haleyová byla druhá. Haleyová byla druhá, měl nějak 20, 20 or interviews, I would do it. But I can't ask our supporters to volunteer their time <coughs> and donate their resources if we don't have a clear path to victory. Accordingly, I am today suspending my campaign. I'm proud to have delivered on 100% of my promises, and I will not stop now. It's clear to me that a majority of Republican primary voters want to give Donald Trump another chance. They watch his presidency get stymied by relentless resistance. And they see Democrats using lawfare this day to attack him. While well, I've had disagreements with Donald Trump, such as on the coronavirus pandemic and his elevation of Anthony Fauci, Trump is superior to the current incumbent, Joe Biden. That is clear. I signed a pledge to support the Republican nominee, and I will honor that pledge. Uh -huh. Okay. Ja, i budou v to v New So. podle uh, hlasování na CNN Trump furt vede nad Hailey, ale může se to změnit. Může se to časem změnit. Že čím víc lidí se o ní dozvídá, tím víc lidí jako jí může začít zvažovat, že Ta je podle mě to je prostě otázka relevance hlavně. Americká Zuza Čaputová a mít to s ní vyhraju. Aha. Tak to nevím, jestli Nikki Haley je úplně <laughs> Zana Čaputova. <laughs> uh, to si nemyslím úplně. Ale pořád lepší jak Trump. Tak. No. Tak tady celý všechny stránky ukazují tuhletu zprávu, že vlastně in, Indie, Indové si postavili. Uh, hinduistický chrám na místě, kde stála Mo Mošita. V roce 1992. To čumíš, okay. Kdo byl nejlepší prezident podle tebe z Česka a ze zahraničí? Ráku to není za 50 korun, jakože... Havla jsem tolik nezažil, takže netuším. A moc, moc těch jako... Prezidentů jsme tady zatím neměli, jo, ale Havel ten ještě ten svůj mandát jako nemá celý za sebou, takže těžký hodnotit. A Klaus, a, Havel, Klaus a Zeman jsou úplný jako... Že mi tak dobrý jak Havel, no. U mě prezident hlavně důležité jako... Jak moc je důstojný, jak moc dobře reprezentuje ten stát a Klaus kradl, kradl, pera a spochybňoval globální oteplování a Zeman, Zeman, Zeman byl Zeman, no. Československo, jasný TG, no tak on se ptal na Česko, že jo. Na Trumpa je kurz 1.01 by the way, že vyhraje v New Hampshireu. Ty vole, no. Tak to by byla pořádná cinkačka sadit na Haleyovou. No, jak se říká, 1992, protesty hinduistů strhli mešitu, 2000 lidí zemřelo, dneska na tom samém místě vybudovali hinduistický chrám. Je to, je to kontroverzní, nevím proč, ještě jsem si to nepřečetl celý. A pochybuju, že někdo se v tom nějak jako chce orientovat. Tak. Pak tady máme ještě prezidentskou kandidaturu Vladimíra Putina v Rusku do volebního štábu tam přišla manželka ruského vojáka. A začala tam řvát, to, mu, to nebude moc dobrý pro něj. To asi nebude, on si to stejně sfalšuje, že jo. Jak moc je podle tebe Trump nebezpečný pro Ameriku? Ty vado, já, já nejsem úplně expert, to děkuji za 50 korun, já nejsem úplně expert. A nemyslím si, jakože, jakože Trumpa už tam měli v Americe. Už ho tam měli čtyři roky a nějakým způsobem to přežili, když teda jako nezvládnutá pandemie covidu, uh, dá jade, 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 takové věci. A, ale spíš jako Trumpová vláda bude špatná jako a nebezpečná pro celý svět. Protože on bude podporovat hlavně jako Amerika, aby se starala jen sama o sebe a veškerý jako kamarádství a organizace, ve kterým má spolupracuje Amerika s ostatníma zeměma, tak ty má tendence prostě opouštět. Včetně NATO. Žal ty na to expert, na všetko, on ti pomůže v odpovědi. Jo, jako jo, mohl bych se tvářit jako žalud, že prostě vím, ty jo, ale... <kly> Já se strašně blbě tím, když se dozvím, že jsem říkal nějakou sračku, no. Odio hinduistická vláda chce exterminovat muslimy, i když podle Gandhiho měla být Indie 100% sekulární stát. Mhm. Mm že Rusko chce, aby vyhrál Trump, ví za vše. No jasně, no, jim se to bude mega hodit. Já si myslím, že oni jako teďka s jakýmkoliv razantním krokem čekají na ty volby. Trump už když byl prezident a ještě nebyla Ukrajina, tak řekl, že kdyby Rusko zautočilo na pobaltí, tak by nepomohl. Jo, to, to řekl, no, to řekl. To řekl von der Leyenovi, že kdyby zautočili na Evropu Rusáci, tak to na ně výbodne. Kongres USA schválil zákon, podle kterého prezident sám nemůže zařídit odchod z NATO bez souhlasu sněmovny, to je příprava na Trumpa. O, oh, hezké. Aspoň, že tak. Ta. Já tady vidím, že na novinkách to má jenom 30 vteřin, ta Borka, co řvala na Putina, tak se kouknu na i dnes. Jestli to tam není... To tam, myslím, bylo minutový. Tak se koukneme tady. Oni mají i hezčí ty To А что дальше? Если у меня А, Министерство обороны потратилось. Теперь надо из на, наших парней все выжечь, последнюю жизнь да, достать, чтобы они пришли к нам просто кочерышками. А мне чего? Кочерышку, что ли, отдадут? Защищать нашу Подождите. Нас всех а детей. я что обратно я, получу? Я сдавала, что я думала, обратно что получу? Без ногого, без рукого, говорите, больного, зачем больного. Зачем вы больного? А вы не знаете, а что вы не знаете, что, что там происходит? Люди, которые... Мне сказали, что наша проблема стоит достаточно остро, но я не знаю. Я лично не ощущаю со стороны власти никаких движений в нашу сторону, что они пытаются решить эту острую проблему. Вероятно, мы ее не настолько остро поставили. že, že ji vůbec platformujou, že ji ukazují v tom tisku. Já se nevím, od koho ty záběry jsou, ty volal, ale bejt ruský státní médium, tak aha, Reuters. Nemožný, že ji natočilo Reuters prostě jenom. Takže nikdo v Rusku se o tom nedozví. Akorát se to dostane k Putinovi a Borku zavřou až z černa. GG. A však Trump by řekl, že kdyby byl u noci, tak by, nás, tak by válka neskončila, Trump nás zachrání. <laughs> jo, to řekl, no, že když ho zvolí, tak válku na Ukrajině vyřeší ještě, než bude inaugurace. Ty přijde za tím Zelenským a řekne mu, tak prostě se zdej lol. Prostě jim dej to území, ať přestanou mírat lidi, lol. Nebo udělat to, co řekl předtím, že by udělal, a to je to, že by přišel za Putinem a řekl by: vypadněte z Ukrajiny, nebo vám pošlu atomovku na Moskvu. A Putin by řekl: OK, OK, dobře, tak jo. Tak já teda jdu. Rusové stojí na Putinova konkurenta fronty. Hlas proti válce oslovil. Hovno. O víkendu mnoha ruských městech cizině stály fronty lidí, kteří se rozhodli podpořit kandidaturu politika Borise Naděždina na ruského prezidenta. Naděždina nominovala mimo parlamentní strana občanská iniciativa, tak potřebuje 100 000 podpisů, aby se dostal hlasovací lístky. Mhm. Mm -hmm. někde spadne z okna, předpokládám. A já nevím, já si stejně myslím, že je to úplně jedno, že jako, že oni nemusí likvidovat, že prostě oni si to vždycky sfalšujou jako už na těch minulých volbách byly stovky a stovky záběrů, jak prostě to tam falšovali u těch uren ty volební komise. To už je úplně prohnilý až na jádro. Klízky jsou je na oko, jo, no. Oni vyloženě žijou v iluzi. OK. Uh, je, to, je to smutná, no. Tak, další kryptoměnová společnost vyhlásila bankrot. Tentokrát Terraform Labs uh, měla kredenci uh, USD. Něco mi to říká, nejsem si jistý. Um, já no, klasika. Koukneme se, jestli nějak to Bitcoin. Aha! Bitcoin během... Aha! Aha! OK. Bitcoin teďka jde trošičku dolů. Za poslední dva týdny, ale obecně je na tom hodně dobře. Když se koukneme na pěti letku, tak... <koh> už, už, to nejsou tak v drastický ty posuny a je zase skoro u toho milionu. Oni však oni mojí Putina rádi náš Putinek s vodkou na medvědovi nás všechny zachrání. Aha. No, tak to je image, kterou si tam vytvářel dlouhodobě Putin, no. Tak, blíží se nám Hellblade 2. Velice dobrá hra, zatím asi nejlépe graficky vypadající z toho všeho, co přichází. A samozřejmě je to pokračování Hellblade 7 Sacrifice, strašně dobrá hra, ne na tak dlouho. Momentálně na Steamu za 90% slevu jenom za dvě a půl Ečka, ne, tři Ečka, 75 korun, to, to je, menší jak gyros ve velký housce. A ještě to má nějaký update nutý grafik, koukám, wow, já to asi zahraju předtím, než vyjde dvojka, já mám na to strašně dobrý vzpomínky. O čem to je? Hele, je to, já, ti to nechci spoilovat, jo, ale je to vyloženě o takový, keltský, myslím, nebo galský, teď si, nejsem, teď si nejsem, jistý, nebo germánský, prostě je to v, v temném věku a prostě ta holka nějak se tam vyrovnává se ztrátou svého přítele. To je vše. Tak, dneska budeme hrát Palworld a samozřejmě, že už je na to mod který do toho přidává Pokémony. Takže actual Pokémony. Nintendo právníci už musí být všichni zmobilizovaní, už tam píšou prostě výzvu, předžalbní výzvu pro všechny, ty vole.

Třeba, třeba říct, kde je ten modpack a tak, abych to klidně stáhnul. Díky, že jsi mi řekl o té slavě na Hellblade, hned jsem si tu hru koupil. Super, pěkně, pěkně. Tak říkám, krásný recap předtím, než vyjde dvojka. Nexus. To je něco jako PAL World modifikace. Enhan Aha, opravdu to funguje. Enhanced palworld World Visuals. Ty krávo. Tak to je hustý, no tak to je hustý. Já se schválně kouknu, jestli už neexistují nějaký NSFV módy. Schválně. Nevím, nevím jaký, ale doslova na Skyrim máš módy, nemůžeš mrdat zvířata. Já se vůbec nedělal, kdyby ty prasata už měly něco tady u tohohle. Uh... Počkej, já se, já se najdu v kategoriích, ne? Utilities, Visual, User Interface, mis Miscellaneous, Gameplay. Mhm, uh -huh. ok. No moc těch modů zatím není. Game Visual, map Unlocker, Remove Flying Stamina Cost, Spill Milk Kitten? Ua. Co to je za mod? Co to? Prostě, si, si místo toho, abys tam měl Pokémona, tak ti tam přidá nějaký GIF. No, na Nexusu to není takovýhle mody. Na SF mody nejsou na Lexus, většinou jsou na Lover's Lab. OK, Franky, kolik že ti je? Ty v tom nějak vyznáš, podezřele. A jestli na to nebo Franky, já mám po... 21, ok. Dobře, tak to asi jo. Lidi už analyzují modely. Ježíš Maria, ok. Aha. Wow. Že dávají modely Pokémonů. Nevím, no. To mi přijde docela farfetch. Vyloženě vzali dva psy a da dali je do sebe. Já v tom jako. Ano, jsou to dva psy. Oba mají hůňatý vocas, ale. Nepřipadá mi, že by ty modely byly nějak podobný. Near exact proportions. Aha. Že borci na Twitteru jsou vyloženě přesvědčení, že ukradli... E, e, jako? Je to, je to zajímavý ale no, je podobně hubenej. Jako dokážu si představit, že prostě vzali toho Pokémona... A udělali podle toho asi jako svýho. Je i zajímavý, jakým způsobem má stejné nohy... ...tej další. Okej, okay, tady, tady, tady už fakt jako přehání, ale... ...tady už jako přehání, jakože kde je ta podobnost tady? Kde je ta podobnost? Že mají stejný trup? Já ji třeba vidím. No, to je, to je, já nevím, no. Perfektně, ale Pokémon. <laughs> jako jdu zatím hodně daleko. Jo, má stejný ruce, no. Ok. To tohle. Uh... O co se snaží? Snaží se dokázat, že Palworld obšlahnul Pokémony, prostě Pokémony. Tady máš kontext. Toto to... Snažíš se... Snažíš se unést to, co jsem pravoplatně ukrát. Hej, můžu kopírovat. Já, já vím, jaký je kontext. Já vím, jaký je kontext. A tohle jiná hra, to je Dragon Quest. Já si myslím, že když uděláš prostě stovky a stovky barevných zvířátek, které jsou inspirovány reálnýma zvířátkama, tak prostě vždycky se v tom najdou nějaký zvířátka, které vypadají podobně. Každý tady tyhle ty hry mají prostě zvířátko, který je založený na krabovi, zvířátko, který je založený na drakovi, zvířátko, který je založený na škebli a tak dále, tak dále. A pak prostě, když ty dvě zvířátka vidíš, tak ti uh, to dává pocit, že prostě někdo něco ho. Ale nevím, no jako nejsem přesvědčený úplně. Dragon Quest byl dřív jak Pokémoni. Aha! Počkej, to mi chci říct, že... Počkej, je, je, co, co bylo v Dragon Questu? Tam si taky chytal monstra. Nebo s ním jenom bojoval. Že to prostě byl jenom monstra, ale Pokémon přišel jako první s tím, že se chytal a bojoval s nima. <t> Pokémon je 1008, na 100% tam najdeš podobnost. Já si myslím, já si myslím, že, se, že, jako se snaží fakt hodně jako, že se jim nelíbí ten fakt, že nějaká jiná hra tohle stylu to je populární, jak oni, ale nelíbí se jim to, že tam můžeš, nemůžeš jim tam, nemůžeš tam mlátit. Já to asi chápu, no. Ale prostě hledali tu hlavy vypsat, byli, tak dlouho našli. Jo, jo, to je jak uček Clauda, no. To je jak uče Klauda. V topic, ale neúplně máš panu chudnat limitku Pringles příchutí Suspicious 2. Ale no, ne, nevím, jako když mi to pošlou, tak proč ne, no. Ale že bych si to kupoval. Suspicious 2. To bych chtěl brambůrky. S příchutí podezřelé omáčky, nebo... Jo, počkat, to z toho budu jako Minecraft Pringles, jo. Aha, to nevím, jestli tady v Česku bude, ale. To nevím, jestli se sem do Česka dostane. Limited time only. ze všech věcí, co můžou udělat z Minecraftu, tak tam dají prostě podezřelou. Jak přeložit z tu? Podezřelou polívku. Ty si fakt může koupit ten fanoušek Minecraftu a nikdo jiný člověk, který se chce z toho najíst nebo mít nějaký snack, tak to je radši sáhne po něčem jiným. Lobersko děkuji za dvě kilča, děkuji moc. 21, jsem mal 25, té narodeniny a pocitovo už jsem jak dedo. Je to normálne. Ty vole, no. Gobersko jako 25, to, je přesně ten věk, kdy přestaneš být mladěch. Prostě tvoje mládí skončilo. A teďka budeš od tohohle bodu jenom čím dál větší dědo, sorry. Ale ještě se nemůžeš tak cítit, jo? A teďka jsi na vrcholu, teď jsi vyloženě na vrcholu. Teď jsi na vrcholu, teďka je čas jako... Dosáhnout svých největších úspěchů. Protože od teď, co se děje, potom co dostaneš z vrcholu, ano, už jdeš jenom dolů. Tak. Ještě zase, zase tenhle ten příklad... Já nevím, prostě... Udělali dinosaura. Udělali dinosaura. A vzali si tenhle ten koncept, že tam je kitka, co má korunku. A všichni to používají jako, že jo, ty vole, tohle je ten důkaz, že Palward kopíruje. No jako nevím, no. nevidíš toho druhého? No vidím, vidím, tohle, tady, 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 tady ta korunka je jediná věc, která mi přijde tak strašně specifická že věřím tomu, že prostě jí jako přímo obšlahli. Ale pořád ten zbytek je prostě dostatečně odlišný na to, aby se to dalo považovat za něco, co je prostě svým způsobem originální. Podívej se na ty proporce. Má, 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 má ty Má dlouhý vocas, tady zatočený. Tady má Tady má ty uši zahnutý vzadu. Asi se inspirovali, no. A to spíš tak, že to je upranně, by to případného soudního sporu prošlo. No, no, asi tak jako když GTA 6 okopírovala lidi z Floridy, no. Tak. Jdeme na Guess the Game. A pak se koukneme na dnešní videjka. Tohle je další nějaká japonská věc, protože tam vidím pana... Počkej, není... Ne. Proč to vypadá... To ani nebude tady Fear and Hunger. Aha, je to tam. Ne, tak ne. Ok, dobře. Too old. Nějaký Final Fantasy teda. Trojka třeba. jako, ne, já jsem nedal šestku, ale já jsem dal trojku, ale jako jo, je easy, easy, pohoda. Oh, oh. Jo, to je šestka, OK. Alright. Jo, tak jako to, tohle, tohle, jsou klasiky, no, tohle jsou klasiky. Na Final Fantasy byl, myslím, založený Pokémon, jestli se nemýlím. Ten česká je, šeská, je skvělá, snad nejlepší příběh. Aha. Na nic se je ta sedmička obecně, no. 50 dílů. Důfa... Dneska jsem vezl zboží do duku, vám přemýšlel jsem, jestli tě to nevezmu, třeba víš, kdybych tě náhodou potkal. Ha! To by si dělal hodně velkou kliku. Dneska mi přijel kurýr s rohlíkem, ne, otevřu dveře a von. No! <laughs> Můžu si s tebou dát fotku, teda s vámi. Lucky find, ty o tom nemohl uvěřit. Že dostal rare drop. Náš na YouTube by se content, ne, neznám. Je to český? Jestli to český, tak by se to mohl dobře vykrádat. Potkat Pavla v Třebíčí i kdyby si tam bydlel, tak ho nepotkáš, jo, no. Já moc často nevylejzám ven. Tak. Už je rozprodal číslo, Gary, to prosím tě, prosím tě. Dokoliv kdo chtěl moje číslo, tak už ho má. Za pro tohle zboží už by nenašel žádný kupce. Jdem se kounu na nový video od What the Fact od české televize. Reakční kodex Říkáš, že českou televizi si všichni platíme, takže je to stejně jedno.